Ahoj, ahoj. Jsem Default.cz a teď mi nejde zavřít inventář, to se omlouvám. Jo, tak. Já jsem dostavil ten náš barák a dneska bychom se mohli vydat těžit. Takže si vyrobíme, třeba mám dost. Vyrobíme asi nějaké tyčky. Uděláme si krumpáček, kamena. Já se ještě musím. Našel jsem železo, když jsem šel těžit cobblestone. Takže si dám i čas, když jsme našli nějaký vzácnější poklad. Každopádně já si tady udělám nějaký to. Udělám si bednu a nepotřebné věci musím vyházet. To jsem nechtěla zrovna. Bedna. Doufám, že dneska najdem aspoň pár diamantů na enchanting table. Tak. A tam jsou kytičky a tak dále, že? Ne, nechtěl jsem teď. Takže klas, ne. Klas. Tak ty dřevěný krumpáči a to si jako tam nechám maso taky, když jdou teď na peaceful. To taky si můžu nechat. To taky a to myslím, že vše. Dáme si vpálit železo. Zatím si uděláme tarče. Čest. No, budeme těžit i železo. To by mělo stačit, aspoň na ten jeden. Šup. Tak mám si železo, uděláme si železný krumpáč. Hezky nám to vyšlo. Ještě tady to železo si vezmeme sebou. Tak, a já myslím, že bychom mohli jít. Najít nějakou tu a já budu, ještě bych si mohl dát lopatku. To se taky hodí. No, dáme si 2 pro jistotu na žebrotu. Tak, sekera, to jdem. Uděláme si to třeba tady. Tak a s tím krumpáčem. Co to je? Asi mám málo baterek v myši. Nevadí. Já už vím, jak chytnu nějakou lávu. Já bych spíš chytnu nějakou jeskyni. Štěrk. Grebo. To má zase. Každopádně, jestli se vám díl líbí, tak mi prosím dejte like, případně odběr. To je na vás. Ale koukám na nějaký let's playery a tam vidím 10 milionů shlédnutí, myslím dohromady. A odběru tam je asi jenom 40 000, tak to nechápu. Těžíme uhlí, aby jsme měli torčky. Co to bylo? No, mi to nedrplo item. Tak to se mi ještě nikdy nestalo.
Udělal to. A item nebyl. Každopádně jsme vysoko. Takže bychom to mohli udělat tam. Tak jdem těžit. A já slyším vodu tady mluvit. Jaká jaskyně? Nevím. Jo, slyším ji. Teď jsem slyšel nějaký tím. Já, zvuk. Pane bože. Pardon, to jsem vždycky stával. Každopádně, jo. Já jsem to vůbec nevšimnul. Jo, tak. Vidím železo. Vidím houby. Takže každopádně těžíme všechno, co najdeme. Takže železo. Jedno. To bude rozlehlý, což já asi... Já tady poznačím, že tady musím odejít. Já si zkaleknu ten zvuk toho, ten by tam, kdyby tam doskočil. Tady to jde někam nahoru. Tak my se vydáme tady tím. Už něco najdeme. Hele, železo. Promiňte, že jsem teď nedodával videa, jak jsem mi nechtěl, měl jsem blbou náladu a prostě znáte to. Ten, kdo natáčí videa z Minecraftu, tak by to znát měl. Tak, tady to končí. Nic tu není. Železo máme 10, to není špatný. A vydáme se tudy. Hezký, to bylo dlouhý. To byla tak strašně dlouhá jeskyně, že jsem větší ještě nikdy neviděl. Kolik máme? 22, není špatný. Každopádně já to ukončím za chvíli a jako ukončím to tady a budeme natáčet příštího, tady se to ukončím někde. A krumpáč mi rupnul. Tak seberám si to, tady jsem něco, jo. Dobrý, nejsem ještě slepej. Jde, no, tak. Tady železo. Každopádně mohl bych si udělat nějaký železný armor. Tak, já jsem kouknu, jestli dál pokračuje. Jo, tak si to tady natěžíme. Ještě že já mám za orientaci v těch. Ale abych to nezakřiknul. Tak. Železo máme poměrně dost. To uhlí si ještě natěžíme.
Promiňte, že nemluvím. Tak o čem bych mohl mluvit? Jo, tak byl bych moc rád, kdybyste mi dávali odběr. Byl bych ještě radši, kdyby se na mě koukalo hodně moc lidí. No, hodně moc. Začal bych aspoň těch to 1000 na každý video. Ale já nechápu, to mám s tou myší, jakože mi to nejde těžit, víte. Šup. Ještě tady si vytěžíme železo, teda železo, pardon, uhlí. Tam se podívat sem. Stavíme vodu. Aha, já jsem si nevšiml tady konec. To se omlouvám, jsem se neměl chodit. Tam je voda. To je divný, to je takový přírodní tok, že já to nechápu. Tady je nic. Tady to bych mohl taky zase. Ale jsem si ho nevšiml. No, mohli bychom jít nahoru. Pomocí té vody. Ježíš Maria. Au, no, pomocí té vody asi prd. Ale viděl jsem tu už nějakou jeskyni. A doufám, že budu mít štěstí. Jo, pardon, vy nevidíte? No tak, jeskyně. Jako jeskyně se to považovat nedá. Ale něco tady je. Takže železo. Vždycky u konce mi to ukončí. To těžení. Do popisu dám Facebook, můj e-mail. A tak dále. Takže tady něco, tam se nebudu vydávat, na to už s prominutím prdím. A my to ukončíme. Vytočíme tady to železo. Nebo 170 000 shlédnutí dají jenom někteří lidi like, což je 2000, 3000. No, já to řešit nebudu a já se s váma loučím a